Takže čau lidi, zdraví vás do Computerix a dneska bych se chtěl vydat na dřevo. Tak, jde se na dřevo. Sedíte? Dobrý. Spravím si sluchátka. Tak. Štěrko moje. Štěr? Hej. Co to je? Vypadá to jako nějaká cesta ze štěrku. Či vesnička? No můžu po ní jít. Ale co to je? Hele, neslavečko. Ale tohle je důležitější. Ne, tak tohle nebude nějaká vesnička. Tohle už je delší. Tyjo, kde se to tady vzalo? Nějaký starodávnej. What the fuck? Kde se to vzalo tady na nové zemi? Co to tady sakra dělá? What the fuck? Hrad? Co to má sakra být? Podničený trochu. Ale co to sakra je? Je zničený. Legenda. Papír. Nějaký dopis. Mantík, zkusím ho rozluštit. Tak, co jsem se tam dočet je, že město si se chtělo podívat do brán pekel, tak si postavilo bránu do Néteru, ale vnikli do města potvory a zabrali to a uvěznili je. Takže tady máme nějaké, se tam píše potřebné věci, aby jsme se udrželi na nohou. Zlaté jabko, to si nechám. Tak fajn. Ale teď to nemám jak zavřít, co? Hele, občané. No, nikdo tu není, jen uvězněný občané. Juj. Obchod, čekejte u přepážky zde. Občané, já vás pustím. Pojďte ven. Sorry. Díček. Ale bude trochu trvat. Pojďte ven, vážení, pojďte ven. Co to? Mi hodil nějaký papír. Ukaž? Jo. Tak to jsem se tam zase dočet je, že nám děkuje za zahlednutí, tenhle dopis chystal pro ty, co je osvobodí. A taky se tam píše, že nestvůry nějak záhadně zmizely. A portál se rozbil. Já to vůbec nerozumím. Taky se tam píše, že budou s obnovou pokračovat a že by byli poctěni, kdybych tady přebýval. Ale já mám být jinde, ale úplně mě to děsí, jako kde se to tu vzalo? No, tak tady tohle byl jen krátký part na to, aby jsem vám ukázal, teda aby v podstatě jsem chtěl jít poprvé na dřevo, ale narazil jsem na tohle, takže se mějte lidi a čumte na to. Já se tady posadím na lavečku. Tady máme lavečku, tak. A čus.